Roger that, Voodoo. Comms and area. Roger. Hate to fly all the way back without. Že vás tu vítám u dalšího let's play na hru Medal of Honor Warfighter. Dneska jsme, kde to jsme? A bývají provincie Jemen, takže někde v Jemenu. Voodoo, Dusty. Máme letický den. U mikrofonu vás baví Maser CZ. Roger that, Voodoo. I'll be monitoring comms and aerial footage. Roger. Green light. Mission is a go. Copy. Green light's good. Hate to fly all the way back without shooting someone. Remember, we're looking for PETN. Get the intel and get back to the Bainbridge for debriefing. All targets are hostile. Out your left door. Roger. We're coming up in the village now. Máme snajperský zaměřování, snajperský, ne? Vypadá to tak, že jo? Assault teams, Alpha and Bravo. You're on the ground first. Charlie and Delta will provide cover and fire. Every target is designated as an enemy combatant. Find the PETN. Affirmative. Roger. All right, guys. Get your frogmen on. Primary insertion. Myslím, že je to pátý part, kterým se nejspíše prolétáme. Nemáte kontakt. Jo, já ty sudy netrefím. Tak. Přebíjíš, nepřebíjíš. Ale... Tak. Takže neomezenou náboju, či co? Či čo? Kde pak? What the? Co to je? Kde to je? Uzbeci, cíkání. Tak, další dole. To tady normálně asi budu kropit, protože jinak nevím, jak bych to udělal. Hej, vidíte, krásně se mi to zavařilo. Tak. Hezky poufoukáme, ať to vychladne. Minule se mi nedařilo, tak doufám, že se mi bude dařit dneska. Zatím to tak nevypadá. Hele, sudy. On to přežil. Jak je to možný? Hetka. Hetka malá. Odkud to je? A tamhle. Že neříkali, že na kamarády se nestřílí, co? No, do prdele. Oh, do prkeny ohrady. Tak tam všichni určitě přežili. Je, vidíte ten to, jak se tady vznáší ve vzduchu. Mi to trošku nějak zavařilo. Tak jo. Kam jedeš? To bysme měli, zase jsme to uvařili. No jo, na tom si může člověk opíkat vajíčka. Kde jsou další? Je tam jeden schovaný, tak les. Co? Co? Mayday, mayday, padáme k zemi, mayday. Pojď sem a nepadej. Co to bylo?
Ah! Jo? Kde je další? To je všechno? Jsem se začal bavit u toho. Yes, slepičky utíkaj. No tak. Paráda, další. Puťa, puťa, ani vám nedali zrní, že jo, chudáčci, no. Tohle nejspíš je taková troška nudná část. A tamhle něco je. Puf. A jsou dole, puf. Jako co? Co teď? Co potom? Route. Kde je co na silnici? Sekuret. No jo, tak jsme to asi zvládli. A jdeme k zemi. Ale pár z nich to nepřežilo. No, tak riziko povolání, že jo. APD. No teď musím dobíjet. Tak dobí, ne? Jo, ty nebudeš dobíjet, jo. Kde to je? Od co? Kde jste? Kde seš? Je tamhle. Tak vylez. Do shit. No přesně tak, shit. Jau, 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 jau. Šmejd jedný. Jo, ty tam po mně budeš střílet. Hej. No nic no. Už to asi moc ty přeháním. Hele, tamhle jeden. Nebo jsem neviděl správně. Je. Ty vole, jak to, že házíš granát někam jinam? A ten granát doletí ke mně. Chápete to? A já teda ne. Já, tak když chceš granát, tak nám, vole. Vem si ho. Oto, co? Tady jsou náboje? Měl bych vypadnout. Au! Ha. Jinak hraju to na normál, abyste si nemysleli, jo? Ti, kdo se třeba nedívali. Ne, zrovna zas dojdou. Ty vole, to mě poser. Kam běžíš? Už mě tam zase sere, ty vole. Au, já vím, že střílí, ty vole. Chy, hlavu do strany. Asi šel spát, nemám náboje, jej frajer, dej mi náboje. No, díky. Tak málo. Jiní říkali. Cože? On je nesmrtelný? Nebo co? Ha? Všechno? Tyhle, teď tak krátkej zásobník. Vy jste nevěřili. Take down. Takže, všechno? Mám jako jenom, no proto.
Hoši, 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 hoši. Ah, já nechci chcípnout! O. Oh. A je to. Ach jo. Pěkný je to obrázek toto, ne? Takže repet. Ach jo. Proč tam není checkpoint někde jinde? Jak to, že střílíš do toho? Nazdar. Vzájemně, jo. Koukám, že to zase začínám failovat. Ach jo. Tak jdeme znova do boje, hurá. Skrčil se. Co myslíte, trefím se? On se trefil do mě, no. Já jsem tam neměl normálně takhle koukat, jestli tam doletí Gčku. Z brokovnice, hajzlo. Mám taky v rokovnici. OK. Ale ti to ukážu hned. Tak to... Už mě začínají srat. Rád jsem sprostej, kurník. No, máme 4 skoro. Večer. A já se tu čtyřkuju. What the fuck? Au. No, hurá. Kam jdeš? Kde seš? Dej mi náboje, mám jich málo. Jako myslíš, že se za tím malým vozejkem schováš, jo? Do prdele. Nikde? What the fuck? Kam jsi ty zdrhnul? Já se nemůžu normálně dneska hejbnout z místa, co to je? Co to máš na sobě, že nejdeš zabít? No ještě ten se mi tam nasere, super. Tak. Je mi náboje. Fajn. Huh? Kde odkaď to je? A tamhle. A tam leží. No to víš, že jo, já ti na to budu skákat, ne? Celý šťastný. Kde jste, kurvy? Tak. Okamžitě si tady beru těžké kladivo. Ještě ho přebíchnem, aby se neřeklo. A nechce máka.
No a to tam vykrop, dělej. Ty krávo, to byla rána. Co je, ty se tady opaluješ? Nebo děláš, hraješ si na anděla? Anděl roku. Make a one. Takže se tady měl někde schovat. Co jsi záč? Jau? Ale tam je jeden. Granát mě neublíží. Kuk na tačku. Vůbec mi to nejde, nevím proč. Nejsem s tím spokojen. No, tohle by ušlo. Asi, že jsem to delší dobu nehrál. Odkud to kropíš? No vypadni aspoň, ne? Dej mi náboje. No, dík. Je tamhle. Au. Ha. Dostal do headky a samozřejmě se zvednul, že jo. A kde pak jste, hoši? Tamhle. No. A co děláš? Ono se dalo vlíz do auta? No, nebudu to tady zkoumat, musím se dostat dopředu. Au! Zase svině! Odkáď? What the? Kde jste? Tam nikdo není. To je tamhle. Tyhle už mě sereš. Ne? Nic, jo. To je zase. Tak, hovada. To běžíš tudy, proč? No tak běž. Ečko, ečko, ečko. Dneska se mi nedaří zase. Z 2 kilo. Doufám, že se mi to zase nezabaguje. Ne, nebudu mít lak. Čuk čuk. Je někdo doma? Bombonek. Kde jste další? No, já nic dalšího nevidím. No jo, jdeme. Tady máme, nemáme. No, nemám náboje. Díky. Co? Tam někde auto slyším. Ty jo, ono to nebouchne.
Do nožky dostaneš, kámo. Co ty taky? Stojí, máš bratra. Ty vole, do prdele. Jo, teď já vím. No, kde? No nikde asi. Hele, tady. Do prdele. Tap, jo. Tak si zaspíváme už, jo. Ej, ono se to přehrálo ještě. Jo jo, no ty jsi, kde pak jsi, tady. Teď do něj šiju celou dobu a nic jo. A že vám to trvalo. Prostor je čistý, no. Dej mi náboje. Dej mi náboje. Nebo ty mě dej náboje. Mám jich málo. Dej mi náboje. Díky. Vypadáš jako pička, která utekla ze zoo. A co teď jako? Tak já tam nesmím projít. Jako první a oni jo. Co to tady máme? To se mi nelíbí. Do prdele, zas došli náboje, tohle fakt zbožňuju. Hezky se postavte do řady, no. APD? Jo. Čím ono se to lehalo? Já vím, že zase... Nepočkej, Zetko. A co tady chceš střílet? Do pusinky, bombonek. Dej mi náboje. Tak dáš mi ty náboje. No, hurá. Pojď to, nejde, zvedneš se. Čistý. Já už si vážně vezmu tu jejich zbraň. Že to mě fakt sere. To má krátký zásobník. 90 plno. Fule. Co to tady máš, AKčko? No, tak co tady víra se Tesco, kdo chce, tak může nakoupit. Den otevřených dveří, všechno zadarmo. Co vlevo? Mě zas mě chybějí náboje? Aha. Takže... Fuck you. Co? Co? Vada. Tyhle, jak se tady aspoň nebuguj. Tady všechno rozstřílím. No, dobrý.
Odkaď to je, what the fuck you? Co? Je tamhle. Vylez. Nechceš? Tak na. Dobrá lákačka toto. Taky zlobíš. A co tady jako? Posloucháte, jo? Hajzl, jeden. Zlobivej. Ah! Sereže. To je všechno? Si vždycky musí člověk vzít tu jejich bouchačku. A tahle už má lepší zaměřovač, jo? Ještě mě chybějí náboje. A já mám jít kudy? Horem? A kde mám horem? Kontakt. Kde máme kontakt? A co si tam schováváš ty? Takhle hezky vykropím, protože už mě fakt serou. A co tam střílíš? Pojď ven! Jsem tě zabil předtím. Čistý. Hej, ta noha přes tu zeď. Nějaký náboje by nebyly. Asi ne, no. Kam mám jít? 47 jenom, jo. Takže jsem. No, to už je lepší. Dva. Jo. Mně se to líbí. Hej a hej a hej. Jsem Indian, tak netleskej. Někde ještě? Jo. To nebylo špatný, to se docela povedlo. Chudáci. Náboje by to chtělo, nemám. Jdeme nějakým tunelem? A jo? O ty jsi. No hra, vypadněte, tady jsem já. No já zase nemám bouchačku, že jo? Ve s tímhle krátky mám střílet, jo. Hop. Roger. Takže tady je to čistý zatím. Ečko. No. Kde je kdo z vás? Dej mi náboje. Ještě by to mohl podávat dolů a nebylo by to špatný. Ahoj, hoši. Všichni tři bratři.
čistý. Tak jdeme. Postupujeme. No a lepší tu nemají. Tady nic, jo. Co tady? A co mám dělat? Tady něco blíká, ty vole. A nic. Aha. Já to měl rozstřelit, no. Tak 90, 60, 90, víte co to je? Míra hamburgeru. Zase nemám náboje. O, vás tu je. To se mi líbí pod mě. Ale měl bych mít bouchačku s tlumičem jako. Jeden důležitý náboj může být. Počkej, vy máte ničí? Ne. Co tady děláš, dingo? Jsi pes? Letadlo. Allies. Oni mají baterky. No, dobrý. Oh, já nic neviděl. Je tu někdo? Haló, jste doma? Wow. Zetko. Nejde to zničit? Nejde. Do prdele. Postupujem, nemáme čas, co ty tady? Tak, máme další náboje, paráda. Ty vole, to si děláte prdel, ne? Do prdele ještě tohle do baráku. Taky umím házet, vidíte? A ještě jeden tam. Zlobivý, hoši, zlobivý, zlobivý. Do prdele, shit. No, super. Lehnout. Zase jsem se tu šprajc. A to nejsem prajc. Kriple. A co tam děláš? Docházej mi náboje. Hurá do boje. No to jste toho tady měli. Vysípané guly. Ty nejseš můj.
Je někdo těžký kulomet? Kde je kdo? To je můj. Nedokážete sejmout jednoho? Ha? Tohle, co to je za AKčko? Jaký jinčí? Tak jo, jdeme z ty díry, ne? Teda aspoň doufám. Málem oslep předtím. Co toto? Clear left. Rear is clear. What do you got? Now would you take a look at this? Holy shit. That is a lot of boom boom. Boom boom. Yeah, looks like there's a lot that's missing too. No doubt. There's enough here to blow half this mountain off. Dusty Voodoo, look. We just found the PETN. There's a lot of it. There's even more that's missing. Puzzle's starting to take shape. Tell the boys good work. I need you to get a sample of that PETN, nuke that rat hole, and get in the air. Roger. Dusty says get a sample and we blow the whole cap. Kde pak jste? What the fuck? Co to je? Do prdele. Kde se courá? Roger, rozumím. Jo, teď bude bombardace. Zasypání vchodu. Ohňostroj! Dusty, Voodoo. Go Voodoo, Voodoo. Cash is blown. I gotta tell you, bro, we saw some wicked shit back there in that compound. Short version. You can brief OGA when you've landed. Well, the PETN is bad, but we got eyes on a serious training facility. Small arms, shoot house, target mock-ups. We haven't seen a full service camp like this since the front is big. It's big. Good copy. Fisher's getting clear every day. Hey. All right, what's next? Get back to the Bainbridge. Stay nimble. Stay ready. Get ready. Roger, make it out. Takže já se s váma tady zase rozloučím za chvíli. A jestli se vám to líbilo, tak dejte like či odběr. Jinak děkuji za shlédnutí.